Lee. It's okay. No. Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já tě vítám u dalšího dílu ze hry Walking Dead a po minulém díle, ve kterém jsme společně dohráli třetí epizodu, tady dneska máme další díl a dneska začneme poslední epizodu z Walking Dead a to je epizoda číslo 4 s názvem Vem nás zpět. Jsem zvědavej, co tam bude. Jestli to bude navazovat na to, jak končila třetí epizoda tím výbuchem na té lodi a co se tam vlastně stane celkově s AJem a s Clementinkou. Já si myslím, že není potřeba na nic čekat a jdeme rovnou na to, ale ještě předtím tě poprosím o follow u mě na Instagramu. Já pouštím čtvrtou epizodu, pojďme se na to podívat. Určitě tady bude nějaká rekapitulace zase. Jasný, je to tady, pojďme se na to podívat a tam budou všechno naše rozhodnutí. Jo, to jde až takhle do třetí série, do druhé série zpátky. To be strong. To mluví AJ. To always aim for the head. Předtím to vždycky mluvila Clementinka. To did something bad. To make the bad people suffer. I always listen to Clem. Ježiši, tady jsou všechno naše rozhodnutí vůči tomu AJovi. I've been thinking more. I don't know if she's right every time. She told me to leave her if she got bit. That doesn't feel right. To nezní, no jasný. We're doing a lot of bad things to save our friends, to protect our home. And when Clem told me not to shoot Lily, and she killed James. To je to rozhodnutí, u kterého jsem prostě nevěděl, jestli bylo dobrý nebo špatný, prostě, no. I don't know what I feel. Ale jako, jestli budeme hrát za AJ? Remember all the rules. And the first one is never go alone. Never go alone. OK, nikdy nechodit sám? Tak to jsem zvědavej, tyjo, takže ten začátek, to se mi líbí. Tak pojďme. To než se načte, já už se nemůžu dočkat. Tak, kde to jsme? To je Clementinka. Jo, to je Clem a... To je potom výbuchu na té lodi. Takže začínáme tam, kde jsme skončili třetí epizodu nejspíš. Evidentně se Clem nic moc nestalo. Ale loď se asi dost potápí. Ona přišla o kšeltovku! Ach jo. Ta nás doprovázela celou hrou. AJ se tady sotva drží. A tak jdem. Jo, jiný skok tam takhle metíš. Já dolů, rychle. Paráda. Jak ho zachráníme teďkom, no? Kdyby se chtěl tam nějak přitáhnout. AJ, you have to trust me. On the count of three, let go, and I'll catch you. Promise. Co chce vymýšlet ta holka? Na koho mám zamířit? One, two, three. Jasný, máme ho. Paráda, máme AJ. Ne, tak to jsem nečekal, že ještě budu se tady mačkat kvéčko. Tak, máme AJ, paráda. Now what? We need to find a way down. This ship isn't gonna stay afloat much longer. There. We can climb down from there. Jasný, to by šlo. We have to get there first. Aha, přesně, ale jak se tam dostaneme? Okay, we've got to jump. I know it's far, but it's the only way. Jo, takže tady ještě to lano praskne nejspíš, jo? We'll need a running start. I don't know, Clem. Ty to zvládneš, musíme si pohnout. Ty to zvládneš. You can do this, AJ. Just run and jump.
You got this. I got this. I got this. AJ, what do we do when we're scared? Zhluboka dejchej. Better? Better. Pěkně. Come on, Clem. Teď se to utrhne, ne to lano, co to tam drželo tu loď. No a ne asi. Šikle, šikle, dobré, dobré, stihl jsem to. Nevím, jestli jsem to stihl, ale asi jo, jinak bychom nás spadli dolů. No, tak to jsem zvědavý, jestli tohle to klem skočí. Ale jo, dobrý. Dobrý, dobrý. Tak, lezeme. Tady na tohle molo se má dostat i AJ. Wow, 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 ty drby. Hej, tady toho je nějak moc najednou na to mačkání, jako každou chvilku tady něco děje. Ale AJ už tam je. Tak les, les, les. Tak jdem. Jsme tam, tak dobrý. A myslím, že je čas jít jako. Jo, jenže tamhle je spousta zombíků samozřejmě. Tady ještě po nás někdo bude střílet? Tak to bylo otěsný teda. Máme nějakou zbraň? Co mám dělat? Jo, vzít ten číp, jasný. Wow, to bylo těsný. Pojď, pojď, pojď na nohu, na nohu. Já jsem ho tam nemohl nikam hitnout, tam nebylo nikam, kam ho tím čípem to bodnout. Tak znovu, tam určitě někde to místo bude, jen jsem to neviděl. Tak, vezmeme si šíp, že tady střelí. Paráda, berem. A kde má to místo, kam ho trefit? Pane, jo, on má tady úplně dole. Paráda. Pojď, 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 Clem. Klečko, klečko. Dělej, domřej, Jay. No, a umři. Vůbec, bez milosti. Tady máme dost problém, nemáme šípy. Máme sice luk, ale nemáme šípy. Hele, on našel tu masku, ale to nám bude prdplatný, ne? Ta samotná maska. Kdo to je? Lily. Sakra. A teď to bude kdo z koho, jako jo? I wouldn't if I were you. You already had your chance. You said we were family once. Must have been why you couldn't. Let's Střelí. Both just turn around and walk away. Střelí. Střelí. Shoot her, Clem. She stabbed James in the back. Ty, Clem, ty seš levá. I'll need the ammo. Without reinforcements, my people will lose their war. They'll die because of you. Zastřeli ty. Dělej, střílej. Střílej. You're wasting arrows. Však já se jednou trefím. Nothing lasts, Clementine. Not friends, not love, not the place you call home. Střílej. They'll all fall eventually. Never forget that, or they'll drag you down too. Dělej, střílej. Clem. Fuck you, Clementine. Škoda, já jsem fakt doufal, že tím třetím šípem už aspoň trefí.
No, tak teď jsme tady akorát ztratili čas tím letím, ne? Ale vypadá to, že jsme zdrhli, aspoň od toho výbuchu, nebo aspoň od té lodi. No, a přežil ještě někdo jiný? Jo, takhle, my nevíme, jestli jsme vůbec přežili ještě my. Aha. Hele, Clem vypadá, že bude v pohodě. Co AJ? Tady bylo spousta zombíků okolo nás. AJ taky vypadá dobře. A ty seš kdo, kámo? Zombie. OK. Máme problém. Pěkně. Luigi. Wow, dobrý. Běž, dej mu pusu. Ráda tě zas vidím. You have no idea how happy I am to see you right now. I think I have some idea. Get the fuck off of me! Pojď mi zachránit, Violet. Pěkně, tohle to trefíš, ale když máš trefit Lily, tak to netrefíš, Clem. Oh my god, Violet! Clem, where are you? Ona nevidí? Louis, get over here, she's hurt! Where's Minnie? What? I don't know. We headed towards the boiler room to stop the bomb, and I just... Whoa, slow down, you're... Where is she? Louis! Okay, Vi. We've got you. Come on. Ona nevidí? Oh, shit. Can you see? I don't, just... Don't let go of me, okay? Wow. Clem! No, tak tohle to není dobrý. Shit. We can't stay here. Takže to jsme jediný čtyři, co přežili nejspíš, jako jo. Ale ne, nejsme, oh, dobrý. You guys made it. That's a whole lot of monsters. And more coming by the minute. Stay cool. We knew this would happen. Violet, are your eyes fucked up? They're fucked up. We just have to get off this beach. No, to bychom měli a pěkně rychle. Co mám? Podívat se na vozík, OK. We got the cart around. Ruby, Willie! Come on, we're getting out of here! There's no end to these little shits. Put them down! No tak to teda ne. Dělej. Schovej se. Shit, Clem, do something! Já ho zastřelím, že jo, to do something. Pěkně. Ještě někdo má problém? Koukám, že ještě někdo má problém. Kohejte. Dobrý, tu se postarají zombíci. Tak to je o další problém míň. A ještě tahle ta slečna nám tady zůstala, jo. Tak to jsem zvědavý, jestli se k nám přidá, nebo bude proti nám. Myslím, že chvílí po nás, a ona ne. Tu by se mě ale měli zachránit. I když já nevím, ona nás teda zradila dost. Ale je to ta nová sestra, musíme ji zachránit. Ne, já jsem fakt věřil, že ji zachráníme. No, tak asi nezachráníme, dobrý, jo. Musíme jít. Tam takovou dobu čekají prostě za barlama, až co se stane. I'll be right behind you. The second I see an opening, I'll make a break for it. Clementine, the stuff I said on the boat in the cell, I worry about that later. Be careful. AJ jde s nima. A jde s nima AJ. AJ, go with him. Přesně. No, I'm staying with you. Ne, nezůstaneš. Thanks, kiddo. On tady fakt s náma zůstane, jo? Jako je hodný, že nám chce pomoct, ale to je hrozně nebezpečné toto. Zastřel chodce. OK. Tak, máme první oběť. Dobře, kosím. Jinej Legolas. On se mi dobře vystřílel, jako.
prostě furt žije. Chudák holka. Fuj, no tak to je hnusný. Clementine! No to ne. To sorry, ale jako... Ty brďo. Ale odjeli nám, ale jsou v bezpečí, to nevadí, my to snad nějak zvládne, Strange. Chybí vám nůž, no to je špatný, že mi chybí nůž. Ty úplně narazou ze všech stran ty zombíci. Tak tady asi budeme chvilku umírat. Že jsme taky měli. Ne, to je na Ečku, to normálně bývá na shift. Ne, já jsem se překlikl, ono to nebývá na shiftu. Tak, musíme mu podkopnout nohy tomuhle na začátku hned. Jaj, to nejde přeskočit. To už jsme všechno viděli. Tak ještě jednou. Tohle už je až moc akční na mě, jako jo. Už by to chtělo na chvilinku to sklidnit. Tak, vylezu ještě z vody, jasný. Tak a zdrháme za tenem. Jiji, běž a nám tady zbyde pár, že jo. Musíme teda Ečko. Na podkopnutí noh je Ečko. Tak dělej. Ečko. Taky. Taky tě sundám. Tebe taky. Dobrý, jsme tady, paráda. Hned za náma ještě, no, tak pěkný. Dělej, Clem. Nemáme nůž, ale vlastně my nemáme jak zabít, co? O, tak tohle taky funguje. A on má nůž, paráda. Tak. A zdrhejte. Musíme se dostat za tu bránu té školy, pak budeme v pohodě. Tady všude je celkem do zombíku, jako jo, tady jich je fakt hodně. Nějaká jeskyně? No to nevím, jestli je dobrý nápad se schovávat do jeskyně, jako. Clem, monsters, we need to move. No tak prej musíme, no. We don't know where it goes. Well, we do know there's walkers in the other direction. But... Move it, dummy! Jako za mě to taky není nápad, měli, dobrý nápad, měli utíkat prostě dál. Tady Bůh ví, co se stane a Bůh ví, kam to vede. A jestli ty zombíci půjdou za náma. We're safe, but not for long. Damn it. It's so dark in here. This sucks. This really fucking sucks. No má pravdu celkem, no. Udělej louč, OK, louč. Z čeho uděláme louč, jako? Perfect, flint. I need something to burn. Jo, už nám sem lezou kamarádi, aha. Tak je střel. Střelíme je a ono tam zůstanou zaklíněný, ne? Tak ne. Tak jo, tady máme, paráda. Okay. Just need something to burn. Co bude hořet? To bylo hned vedle toho. Damn it. It's all too wet to burn. Aha. No, tak to nebylo hned vedle toho. Co zombíci, nejdou sem? Nejdou, jsou tam seklí. Krystal? Might look nice in our room. Jo, takhle to máme do toho pokoje. Okay. Co tady? Je tady teda něco, co bude hoře. Tam jít nemůžem. Na druhou stranu se taky nedostanu. No tak mi řekni, co. Popovídáme si s nima, jestli nemají něco. Did you see Minnie out there?
Já mu nechci lhát, ale on z toho bude smutný, když mu neřeknem pravdu, ale co když to časem zjistí? Musíme mu říct pravdu. I saw her on the beach. She was bitten 10. Ježiš, ta to neumí, ta prostě neumí říct důležitý věci dobře, jako. Clementinka neumí mluvit. Ale on to vzal dobře. Ten to vzal dobře. Ale tady ještě u AJ něco může být. Jo, tady ještě něco najdeme. To můžeme si, že? I'm working on it. It doesn't feel safe. There's too much danger outside. I wish I had a gun. We'll be out of here soon. No, to taky doufám, že odsud brzy odejdem. Ale tady ještě byla možnost někam se jít podívat. Počkat, počkat. Tak, tady tudy, jasný. Co tady dělá hračka? Gotta get home before AJ can play with it. Tak, a co tady máme dalšího? Mrtvolu. Ale ty šaty by mohly hořet. Another tunnel over there. It's too far. We just gotta find something to help us cross. Clem, the walkers are getting closer. Můžeme to přeskákat? Don't worry. We'll be home before you know it. No, takže tam je po tom stromu bychom to mohli. Aha, to nepůjde. Tak tady přeskáčeme, no. Rocks are too small to walk across. But they might stop something flowing down river. Aha, takže ten strom, to by mohlo být. Jo, to by mohlo jít. Out of there. It would drift down the river and get caught in the rocks. Could work as a bridge. No, tak pojďme na to. Jo, ta Clementinka je vynalézavá. No, okay. A máme most? We just need to go across one by one. And then we'll move the rocks out of the way. Ne, ne. Nekousne ho. Střel ho. Dobře ho AJ zachránil. James ještě jako vážně. Střel ho, Clem, na co čekáš? Zdrhej. Tak běž, to bude v pohodě. Chytí od něj ti další? Mohli by. No, dobrý. Tak, ještě Clementinka, to přeběhne. Tak dělej, jdeme. Že se nic nepokazí, prosím, ať se jednou nic nepokazí. OK. Dobrý, to by šlo. Dělej, Clem, dělej. Jsme tam. Paráda. Ten James tam mezi nima prostě. No. Nedá se nic dělat, no. Mohli jsme ho nejspíš zachránit. Jak tam hoří ty zombíci vzadu ještě. No, ale otázka, kam vede ta jeskyně, že jo, ještě. Aby jsme tady nebyli zavřený, prostě. Asi to nemá druhý vchod. Tak kam, doprava nebo doleva? Jo, tady jsou tři dokonce. Čtyři možný vchody, jako jo.
5, 6. No, tak aby se z toho nestalo bludiště jako. Which way do we go? 10. Do you see a light down any of these tunnels? Co ten tam zasvědí? AJ, still with me? Co je AJovi? AJ, please. We have to keep moving. There's nothing after this. What? James isn't in there. He looked right at me, and his eyes were empty. There's nothing after we die. Nothing but empty eyes. Pojďme se mu omluvit. I know he was your friend, and I know this is terrible. Please don't say you're sorry. Okay. Aha, tak jo. Co děláš? Make my friend go away. Everything is just wrong. Like something spilled on the floor and you just can't get it back. Alvin Jr., you're acting out. You're not a baby anymore. You say don't be soft, but everything that you do just messes up my head. Be strong. Be brave. If something wants to hurt us, shoot it right in the head. AJ, when we were talking with Abel, you were really cruel, letting him become a monster. Even though he told us about the boat. Má you pravdu, didn't no. kill him, but it was worse than killing. And you banged his head real hard on that desk. You killed that guy when we were sneaking on the boat. You didn't have to, but you did. What made him different from Lily? AJ, please. Ale kdybychom to neudělali, tak co se mohlo stát jinýho taky, jako vůči nám. Se mi jako úplně nelíbí, že mi vyčítá takovýhle věci. Jako teď jsem z toho takový smutnej, popravdě. Ach jo. I don't want people I care about to leave, Clem. I have to kill anyone that tries to take them away. I do. I believed you when you called me a murderer about Marlin. I don't think that murder means the same thing as it did when you were little. In a world that's gone now. I think that murder now is just protecting the people around you. Murder is a thing that makes us safe. I feel like I steered you wrong, AJ. If that's what you believe, I failed you. I don't think so, Clem. I think you helped me figure this out. I know you want to be big for everyone, but you're just a kid, like me. Sometimes you're scared, just like any other kid. So I'll help. You said all the policemen and firefighters died. So I'm gonna be a new one. Even if I don't get it just right, I am. Because all it means is killing bad people who hurt other people. And I'm good at that. Like, I think I could be the best at killing bad people. Better than you even. No, a teďkom si myslím, že máme velmi důležité rozhodnutí. Asi máš rád zabíjení. To jako jde úplně stranou, tato odpověď. To pro tebe nechci. Pojďme mu prostě, OK, because tohle. I wouldn't hesitate. I think you'd be a good firefighter. But can you not be so angry? What do you mean? Our new firefighters can't be as angry as you get sometimes. I need you to trust me, Clem. That I can tell the good people and the bad people apart. That I know when to use my gun.
and that you'll let me decide for my own. Prosím, ale on je ještě malý dítě, teď ho nemůžeme, ho nechat prostě se takhle rozhodnout. Je to malý dítě, kolik mu může být? 8 let? No to ne, to možná asi víc, 10? Nejseš připravený, kámo, jako sorry. I don't think you're ready, AJ. You're too little. You don't trust me? I can't trust you to make those calls. You can't or you won't? Can't or won't? Which one? I've raised you since you were born, AJ. And it looks like I have a long way to go. Okay. Jako mrzí mě, že jsem tímhle zklamal, ale prostě... Feel that? Já se bojím, že by mu to spíš ublížilo na konci, že by ho to třeba stálo život nebo něco takového. OK, tak tam tím vchodem jít nechce. Come on. No jsem zvědavý, jestli se vůbec dneska do té školy dostaneme ještě jako. Co, našli cestu ven? Vypadá to, že našli, tak aspoň že tak. Ale teď absolutně nebudou tušit, kde jsou, ne? Akorát nám dohořela pochodeň, no, tak to vyšlo pěkně. Zničili jste v něm jeho sebevědomí? Teď je malý dítě. Teď ho nemůžeme nechat, ať se rozhoduje sám prostě v některých situacích. And the school is probably that way. Zničili jste jeho sebevědomí. Wow. Tak jako to jsem udělal blbě? Sim was the third. Huh? Teď nad tím úplně hrozně přemýšlím, jako jestli jsem... Teď je to prostě malý dítě, teď ho nemůžu nechat se rozhodovat, jak bude chtít. You already know Violet and I voted for you to stay. Asim was the third vote. Wait, that means Omar voted us out? And Ruby? Yeah. Huh. What made you think of that? Asim said you knew how to survive. He could just tell the school would be safer with you there. I voted for you because I liked you. But his reason... It was better. Byl praktičtější v podstatě, no. I just thought you should know. Asim was right. We were safer. We were more scared than we let on when you met us. That's really nice of you to say, Ten. Thank you. That's okay. Now that we're out of danger and going back home, it just made me think of it. Yeah, hodnej I like Ten. If Marlin was still in charge, we'd be taken away to wherever, or dead. Instead, we fought back, because you showed us how. We weren't safe with Marlin, even in his safe zone. We were just... hiding. Co to bylo? Louis, jasný. Tak super. Louis! Teď ještě přemýšlím. James nám v posledním díle řekl, že AJ už nikoho nesmí zabít. Kdybychom si vybrali tu první možnost, tak věřím, že by ten AJ ještě se třeba něco stalo a on by někoho zabil. Teď tímhletím způsobem my ho budeme moct ještě ovládat, jako doufám. You're not dead. That's good. Did everyone else escape? Damn right. They took that cart and hauled ass back to the school. But you came to look for us. Thought I lost you.
taková romantika. Longest damn minute of my life. It's over, Clem. The Raiders are gone, and we got everyone out alive. Ruby said Violet's eyes aren't infected, so that's good, too. They'll all be waiting for us back home. Any idea which way that is? I haven't been out here in a while, but I think there's a bridge. That way. It's the fastest way back. Let's go. Tak paráda. To jsem rád, že jsme našli cestu. Já jsem se právě bál, jak budeme, když někde náhodně vylezeme z jeskyně, jak budeme hledat cestu, jako. Kort ve tmě. Killed that woman back on the boat. Was that your first? Yeah, my first. It feels like bile, but not quite, you know? Or like a scream that doesn't know if it should or not. Nemůžeme mluvit, že vedle si skvěle, okay? Jako, to by bylo dost divný. Be plenty of time to talk about it when we get home. I don't think I'll have to. And I'm done kicking things down the road. Having a home means defending it. Yeah. Yeah, it does. I really thought we were gonna die on that boat. No, to já jsem taky čekal, že někdo zemře teda, jako. Always goes through my head when that happens. Někdo jakoby z našich lidí. My grandma's phone number, the word that lost me the fourth grade spelling bee, recommend, stupid shit. Anything new this time? Before my parents divorced, they were building a house. I begged my dad to put in a skylight. Begged. Please, if you love me, you'll do it. That shit definitely didn't work. So we made a deal. I got straight A's, he'd put in a skylight. And you remembered the skylight just now? No, to je zajímavý, no, přesně, jako jak na tohle došel. I never got to build the house. I don't even know what color it was gonna be. Jo, takhle. I should have asked. Sure should have. Možná růžovou, jo, to bude sranda, to bude dobrý. Maybe it was gonna be pink. Pink? What, too girly for you? Did I say that? I did not say that. I'd love to live in a pink house. Tak co, došli jsme do školy. Je mi toho AJ prostě líto. I'm starting to visualize the place. How many floors? Even number? Odd? How many? Je to na tobě. Up to you, Lou. How many floors do you want? Four. First floor, giant swimming pool. Second floor, combination pizza parlor and movie theater. Jako, jo, ale... Third floor, beds, bathrooms, all that crap. Fourth floor, entrance to giant water slide that goes down to the first floor swimming pool. Jo, a to by bylo dobrý, takovej tobogán. Done. I like what I'm seeing. I could definitely live there. Give me a last flourish, though. One thing to really bring it all together. Come on. The coup de grace. The insert other French phrase. Jdu na stravě, mojí sochu. What's it gonna be? Všechno, co chceš, a myslím si, že to bude to střešní okno, no. A brand new piano. Aha. Mahogany, the color of leaves in autumn. Unbreakable and always in tune. Yeah, you can teach AJ to play. And you too, if you want. Jak se cítí teďkom, ne? Prostě. We get back to the school, we are building that house. You really think we can? I really hope we can. Can I help? Of course you can. You're in charge of painting. Come on. We got a home to build. Ale AJ se směje, tak aspoň že tak. No, paráda. Dobrý. Já bych to tady teda pro dnešek ukončil. Vyvázli jsme teda z lodi bez zranění, jo, bez zranění.
jak se to veme, všichni přežili, což je super. Ale pak tam přišlo to blbý rozhodnutí a schválně mi napiš do komentářů, co si o tomhle rozhodnutí myslíš, protože já si myslím, že prostě AJ ještě furt malej, dost malej na to, aby se v takovémhle světě nějakým způsobem rozhodoval sám, což by ho mohlo v budoucnu stát život nebo cokoliv jinýho. Tak to vidím já. Takže jo, pokud se ti dnešní video líbilo, určitě tam dávej like, nezapomeň sledovat na Instagramu a já se na tebe brzo budu těšit u dalšího videa. Zatím se měj a čau čau.